Procházka z toho vede jazz, magické noci, počal čas. My žijeme v Praze, to je tam, kde se jednou zjeví duch sám. My žijeme v Praze, to je tam. To je tam. Tohle je starý renesanční palác, ale tady, co my bydlíme, tak tady býval dřív psinec. Že za císaře pána, ale už kdo ví za kolikátýho. Naše vlast tehdy žila ve slavné době. A to proto, protože jak jsem se dočetl v novinách, jsme žili mezi 16. a 17. sjezdem. My s Julí jsme bydleli v našem nádherném paláci a vyšli jsme si na procházku znovu už po 10 000 nebo 100 000 si prohlídli Prahu, počínaje naší Nerudovkou. Faktem je, že přestože tady bydlíme už 16 let, tak pokaždé, když vyjdu ze dveří a postavím se takhle někde hned tu u baráku, to jest u hospody u dvou slunců, tak můžu pořád koukat a radovat se, poněvadž se mi to tady hrozně líbí. Hned ve vedlejším domě tady máme, když ne zrovna kolébku, tak alespoň mateřskou školku undergroundu. V 50. letech to ještě byla taková zaflusaná hospoda k ničemu, ale od 70. od začátku skutečně se tady soustředoval underground a mnoho piva se tady vypilo a mnoho věcí se tady promyslelo a dokonce i mnoho básní napsalo. Tady na začátku 70. let se začala skutečně odehrávat, odvíjet tedy historie pražského undergroundu, která byla násilně přerušena v roce 76 tím procesem z plastiky. A potom za několik málo let na to už došlo i k razii přímo v hospodě u slunců.
Vlasatce tam přestali pouštět, nikdo jim tam nechodil, tak prodloužili prodejní dobu do 10, což předtím nebylo. No ale teďka už jim tam zase chodí mladí. Tady je pamětní deska, tam bydleli my s Ťapkou, s Julí. Půjdeme potom kousek dál, tak u Bonaparta tam uvidíme lokalitu, kde vlastně vůbec poprvé padlo slovo underground, když jsme tam s Magorem jednou seděli, asi v 72. a rozmýšleli se, že se musí něco začít dělat. My si vykračujeme, jdeme pěkně tou naší Nerudovkou. Jeden šašek větší než druhej. A to tady máme Revnické sklo. Tam jsou Preise für Stück. Je to přepichová věc pro západní Němce. Všichni kupujou. Tady naproti bydlela Mirka s Kochem. Ty dvě skutečně legendární dneska už postavy. Pod tím oknem, kde bydleli, tam druhý den po Mirčině sebevraždě se najednou pod oknem začala tvořit taková jizva ve zdích toho domu. A ta jizva se stále zvětšovala, pokračuje. Je to trhlina, kterou se pokoušeli několikrát zacementovat. Nepodařilo se jim to. Jakoby ten dům po Mirčině smrti dostal rakovinu a už chtěl odejít taky. A zatím tady je pořád jenom jako taková výstraha pro nás, pro všechny, co nás taky čeká. Tady můžeme vlízt do různých děr. To je naše Nerudovka. To je krása. A jedna z těch děr, hned naproti, vede do velkobaráčnické rychty, hospody, která je přímo kafkovská a nádherná a která se proslavila tím, že v ní se odehrává významná část sklepní práce, která se stane jistě součástí povinné četby vašich vnuků. Tenkrát tam byla taková hrozně prýmá hostinská, právě taková, jak jsem ji v té práci zachytil. Pak ji najednou rozbolili zuby, pak ji ty zuby vypadaly, pak ji dali do důchodu a do roka byla na prkně. Hospody jsou dneska v Nerudovce už jen 3, za to je tady nově zřízených asi 5 snackbarů a různých pajzlů pro SNBáky. Ale pamětníci říkají, že jich tady bylo 26, čemuž věřím, poněvadž jednou, když jsem šel ze Zdola a počítal jsem zavřený krámy, kde teda určitě něco bylo, tak jsem se jich dopočítal asi nějakých 49. Tenhle výtečník, to je pan Lopatka, známý otec ještě známějších dvou dcer, Veroniky a Markéty, jimž Bondy věnoval mnoho svých významných spisů, které zná dnes již předškolní mládež. Muž, jehož zříte, je Vincenc Venera, pravděpodobně nejvýznamnější postava nejenom v Praze, ale i v republice, ve střední Evropě, v celé Evropě, v Eurázii, na země kouli a možná i v nejbližším vesmíru, neboť je v přímém spojení s UFO. O svém kosmickém poslání vám poví nejlépe sám. 12,756,10 metrů na čas pro světlo je 0,02 sekundy milihertz metrů. To jsou časové jednotky Venerova kosmického zákonu. 3 dny jsme se neviděli a tak si toho máme strašně mnoho co říct. Poslední novinky z Aldebaránu a přilehlých vesnic, poselství prezidenta Reagana. Dostáváme se do přímo kosmického tranzu a Vincenc Venera
a rozhoduje o osudech světa. Znovu aplikoval svůj kák, že jo, při kterým, když UFO prolítává od Marsu k Neptunu, tak na této planetě, když ležím v Trojické ulici, tak mám erekci, že jo. Nejím, ach, proboha! Co teď Bondy? Bondy hledá, ano, zprávu z UFO. UFO právě dnes večer přineslo poslední. Ano, panu Venerovi vzkazuje prezident Reagan, že na stíhačce RP-8 ho odveze okamžitě na Mars. Teď je potřeba dohodnout poslední detaily. Přichází další zpřísahanec, ano. Tak, vida, cestujeme, vyměníme čepičky. Ach, ano, nelze mluvit dále. Jednou z prvních velkých akcí UFO bude prstenec Urana, teda planety Uran, který při prolítávání teda UFO na hranici viditelnosti třetího oka, znamená páté dimenze, ostentativně se změnou vzdálenosti planety od Uranu 3153 milionů kilometrů mění v její jasnost od plus 5,4 megaherce do... V bezstížném stavu. Konkrétně teda je to přesně vymakaný. Myslím si, že teda až bude prolítávat UFO, takže budou velké změny na této planetě, že bude mnoho nových, teda jako narodí se nových lidí. Nových. To budou to v podstatě prstence Epsilon, to znamená Kappa, Iota, Theta, Alfa, Beta, Eta, Gamma, Delta, Epsilon. Nelze mluvit dále. Nejradši chodívám do čtvrté cenové skupiny. Čím je ta putika horší, tím líp se tam pracuje. Jedna hospoda v Praze je už tak sešlá, že nemá ani vlastní jméno. Jak vidíte, je tam napsáno jenom jídelna samoobsluha. A jméno to nemá. Tady se v létě u stolu překrásně pracuje. Několik posledních věcí počínaje přinejmenším cestou Českem, jsem napsal tady. Tady jsem to připravil. Vždycky si vytáhnu kus papíru, respektive nosím s sebou pořád bloček. Co nemám v pytlíku, mám v hlavě. No a věnuji se soustředěné činnosti. Ve skutečnosti tady je nabito, vedle jsou koleje, kde jsou arabští studenti, zase kousek vedle cikání, a tak zaplať pámbu, tady mohu psát pod zvukovou kulisou, která jinde není tak dobrá, protože když u stolu sedí čeští pracující, tak ti se baví jenom o svých chatách a o nedostatkových motoristických součástkách, což pochopitelně nelze poslouchat, a člověk prchá potom někam s tou prací jinam, kdežto tady ta zvuková kulisa je cizojazyčná a jde to. Samo sídliště Petřiny, kde se tento objekt nalézá, je vlastně nejstarší souvislé sídliště v Praze a má už svůj kolorit. Sídliště mají svoji specifickou poezii. Ještě, myslím, nebyla dostatečně objevena, natož potom doceněna. Pořád jenom se na to koukáme jako na něco ošklivého, ale ta ošklivost dostoupila určité monumentality, a protože čím dál tím větší počet lidí je nucen tady žít, tak je nepochybné, že se objeví určitě i poetika té monstrózní ošklivosti a že ta poetika nabíde i svého estetického vyjádření. Lidi tady nemají kam chodit, jenom po té jedné hlavní ulici, kde jezdí autobusy, tramvaje a všechno ostatní, protože jinde není nic. Společenský život se odehrává na tomhle chodníku. A co dělají ty chudáci mladí lidi, to já teda si nedovedu ani představit.
A je snad pravda, že všechna sídliště na světě jsou uniformní, ale ten rozdíl je v lidech a proto ta pražská sídliště jsou přeci jenom nějak tak příjemnější, tak jak jsou tam konec příjemnější ty kurvy Češi, než nějaký ty zazobaný západní Němci nebo Američani. A pochopitelně i v téhle zakopané prdeli se člověk najednou z ničeho nic setká s někým, koho už 5 let neviděl. A bezejmenného post-hippího, známého vynikajícího feťáka, přízračná estetika. Dostat se do hospody bývá někdy velmi obtížné. V tomto filmu ku podivu budeme často nalézat motiv zavřených dveří, aniž bychom si ho byli bývali sami předtím připravili. Takový už je život, že to vzniklo samo. Zahradní restaurace tvořily kdysi v mém mládí kolem Prahy prstenec, který byl velice hustý. Hospody tam byly jako perličky na nitce, jedna vedle druhé. Když to dnes, tyhle ty dvě restaurace ve Hvězdě jsou jedny asi z půl tuctu posledních zahradních restaurací, které ještě máme k dispozici. Samozřejmě chodí tady vrchní, s kterým jsem sváděl dlouhá léta boj o spropitné. A radši jsem si chodil přímo k pultu. No a tak jsme byli trošku na sebe takový alergický, ale pak se to nějak spravilo, poněvadž poznal, že jsem Bondy, tak už to zase šlo. Thank you.
V létě je potřeba válet se na plovárně. Jinak by nebyl život životem. Občanská plovárna je nejstarší na světě existující plovárna na tekoucí vodě, na řece. Byla to původně vojenská plovárna už na konci 18. století. Od té doby je tady vedoucím pan Ferdinand Platil, jenž má tedy několik set let na krku, aspoň takových 280, jak ho taky uvidíte. A pořád v té námořnické čepici je jako Jura. Ovšem tady mám na práci daleko důležitější záležitosti. Musím se přiznat, že základní pohnutkou vší mé činnosti a cílem mého života je zbohatnout. Zbohatnout se ovšem nikdy nedalo prací, ani v reálném socialismu dokonce ne, a za tím účelem je nutno studovat mágii. Věnuji se tedy studiu pentaklů, pečetí a invokací ďábla, a to zvláště Acíle, jenž nosí peníze. A každý týden už si říkám, že jsem na stopě a že teď už to půjde, leč nicméně do určité míry, ba možno říci úplně, se mi dosud úspěch vyhýbá. Jinak je to plovárna pěkná. Je přímo v srdci Prahy, naproti máme Interkontinentál, kam si v zimě chodím ohřívat nohy. Máme tam Rudolfinum, kam chodím celý rok zadarmo do první řady. A pochopitelně právnickou fakultu, která je v reálném socialismu asi to nejdůležitější. Protože bez práva a spravedlnosti bychom pochopitelně se nemohli obejít. Jakkoliv mám nejradši mlhy, drobný déšť a velice temné počasí, tak ani to slunce není k zahození, a když se člověk dostane pod sprchu, tak se aspoň na chvíli přestane cítit jako štvanec a příjemně si oddychuje. Že by ovšem přímo na plovárně byla domovem poezie, to se říci neodvažuji a nikdy jsem to ani nepociťoval.
Nicméně shodou okolností se tu teď vynašel člověk, který s poezií souvisí alespoň tím způsobem, že zapříčinil vůbec existenci Egona Bondyho tím, že mu již v roce 1947 řekl, že je básník. To na Egona Bondyho udělalo takový dojem, že už od té doby tomu zůstal věrný. Dotyčný muž se až na to, že mu od té doby vypadaly zuby, jak je dobře vidět na snímku, se prakticky nijak nezměnil. Totéž je možno říci pochopitelně i o stepilém a atletickém profilu Egona Bondyho samého. Stříbro pěna Vltava, poněkud zapáchající, a Julie, a ta paní, co tam je druhá, ta už je po smrti, prosím, a je to půl roku. Neúprosný chronos, no jo, i na tebe dojde, Julie, ano. Neúprosný chronos, i na tebe, Bondy, dojde. Neúprosný chronos, přestože je přísně zakázáno svlékat se tam, tak funguje. Palování bez plavek přísně zakázáno, což znamená, že se tady všichni opalují bez plavek. Vltava odpočívá v podvečerní idyle, poněkud smradlavé, labutě bez Lohengrína, eventuálně s Lohengrínem, panorama, jaké v Evropě, jak pohledání to zase. Jako málo které město na světě je Praha oddávna městem básníků. Bylo jich tu vždycky dost. Tady vidíme jednoho z nejvýznamnějších. Pan Pánek, Fanda Pánek, kráčí s neznámým feťákem po Karlově mostě, směje se jak blbec, feťák ještě blbějc, ano, pokračujeme dále, kam dojdeme? No s touhle mládeží teda daleko, ne tady. Pan Pánek, Fanda Pánek, autor básní, které naši vnuci si budou říkat z paměti, tak jako my z paměti umíme úryvky z Erbenovy Kytice. Myslím si, že dávno už bude zapomenut náš první kosmonaut, kdy ještě všechny děti si budou říkat tuto báseň. Vesmírem letěl v kosmické lodi náš občan Remek. Kukala přitom zašili znova ani Nemek. No a to je právě ten význam pana Pánka. Takových básní vysypal z rukávu pár tuctů a my na ně nezapomeneme. Ještě dávno předtím, než na tomhle skutečně slavném mostě stála ta galerie soch, tak tu byl tenhle kříž s židovským nápisem, k němuž se pojí řada různých nedoložených legend. Ale faktem je, že tady stál jen on. A když si to člověk uvědomí, tak se trošku před ním taky zastaví, nebo i posedí. A já jsem, když jsem se tak na něj koukával, přišel na román o Šabatajovi Cvím. Básníci spolu nemusí moc mluvit. Chytnou se za ruce a jdou spolu do světa.
cesta s panem Pánkem není nikdy jednotvárná, nehledě na to, že tady jsme přímo v centru krásy, tak pan Pánek všude potkává někoho, prostě feťák všude bratry má. A jak je vidět i v hospodě u Malvaze, kde jsem s Vladimírem Boudníkem strávil svá nejmladší léta. Boudník by si byl býval s Pánkem, hrozně dobře rozuměl. Já tady všude nejenom, že znám každou dlažební kostku, ale možno říct, že na každé dlažební kostce se mi tady něco zvláštního přihodilo. Ať už to je před hospodou u štiky, nebo uvnitř v té hospodě, nebo ať už je to v Klementínu, které konec konců je v podstatě mým nejobvyklejším útočištěm. Ten, jehož bysta je zde vystavena na jeho rodném domě, ten jistě jenom lituje, že brzo umřel a není tady s náma, protože by se teďka tady u nás teprve cítil jako doma. Zima se mě v Praze snad líbí ze všech ročních období nejvíc. Po těch 15 let, co bydlíme v Nerudovce 51, máme vlastně Hradčany jako svůj záhumenek. Můžu sem chodit kdykoliv, jsem tu za 30 vteřin a hradní stráž mě obvykle vzdává poctu. Tady z toho místa, to je to místo toho klasického výhledu, to se už koukalo lidí. A v mým románě 677 se odsaď kouká na Prahu pan Pánek, protože Pražský hrad patří přímo k mýmu záhumenku, tak tam vycházím občas, aby mě tam zdravila patřičným způsobem hradní stráž,
což právě vidíte, jak k poctě básníkovi hradní stráž nastoupila a teď ano, zdraví Egona Bondyho, ano, jehož jste snad poznali, jak v uniformě sovětského maršála vchází do bran staroslavného Pražského hradu. Prosím, nese knihu samozřejmě, to asi tu magickou. I ten chrám svatého Víta stojí za vidění, i když na jeho průčelí nejsou ukryta tajemství, která na průčelí Notre Dame ukryl Mikuláš Flamel. Tak i zde na svatém Vítu můžeme všelicos zjistit, leč obyvatelstvo to neví a prochází kolem zcela ignorantsky. Zasvěcenec ovšem se déře vždy i do zavřených dveří. Když tady tak chodíme, tak pochopitelně nemůžeme zapomenout na Nový svět. Samozřejmě zase i tady, tady máme zase nesmrtelnou dívku. Myslím, že tady je pořád jako přítomna. Jako včera, tak dnes, tak zítra. Ono, kam se v Praze vkročí, tak tam o tom psal buď Kafka, nebo Bondy, nebo Werfel, nebo Max Brod, a co já vím, kdo všechno. Ale v zimě to klouže. To Bondy má nerad. Podivná znamení. Ale vždyť hned za rohem je bývalý garnizon, to je tedy vojenské vězení, kde je lokalizována ta epizoda Švejkova vězení a vedle byla ta kaple s kurátem Kacem. A tak se všechno v Praze prolíná dohromady. Tragické i komické, drastické i příjemné, pitomé i zajímavé. A tady mistr Kurovský, známá to postava, vystavuje sama sebe za oknem, své práce za oknem, prázdné flašky za oknem, pozdravné dopisy z celého světa za oknem. Každý den převrací další stránku, je to mnoho knih popsaných nadšenými návštěvníky. Smutek je vidět v básníkových očích, ale zas radost, protože se blížej Vánoce. No jo, střechýli, lirický záběr a boty. Praha se rozkládá podobně jako Řím na mnoha kopcích. Z těch kopců jde na Bondyho často závrať, zvláště v zimě, když musí po těch schodech chodit a pořád klouže. No, než tu malou stranu vždycky mezi obědem a večeří obejde, aby měl zas o čem přemýšlet v noci, tak to se po těch schodech teda naběhá.
Bondy ho někdy jímají všelijaký choutky. Protože je z rodu válečníků, otec byl generálem, tak někdy bombarduje protilehlé chrámové i jiné budovy a zázračným působením, které je vlastní v ruce každého pravého básníka, se sněhové koule mění v pravé koule ze 30leté války, jak je vidět již z dálky, a tkvějí pevně ve zdivu františkánského kostela. A budou tam tkvět navěky na Bondyho památku. Přes tento kříž vidíme na Loretu a už jsme zase u pružného spojení současnosti s minulostí. A pochopitelně se všecko tak nějak hroutí. Pod záminkou oprav se to prostě zabední, eventuálně zazdní a nechá se to za 10 let chátrat. Co bychom tam lezli? No, zazdít a nechat spadnout. Geschlossen, zakryto, zavřeno, klika cvakla, dveře neletěly. Malá strana ovšem je nejenom atrakcí turistickou, ale dá se říct přímo horolezeckou, protože v jednom kuse musíte líst do nějakých schodů. Sestupujete a vystupujete, prolézáte nejrůznějšími dírami a průchody, ale pořád jste na nějakých schodech a když je k tomu ještě člověk v kožichu, tak se samozřejmě pořádně zapotí. Každý den takováhle túra, z toho prospívají mozkové závity básníků. To je cvičení, yoga je nepotřebná. Na malé straně stačí prostě jen bydlet a nemusíte stát na hlavě v širšásáně, ani jiná cvičení nemusíte provozovat, protože ty schody vám dají do těla tak, že i když vám mrznou uši, tak přesto tělo se vzpruží, duch se rozproudí a filmaři při tomhle tom zmrzli, když tohle filmovali. Bondy to přežil. Schody vedoucí k novému světu, schody z úvozu nahoru, schody z Nerudovky nahoru, schody z Jánského vršku nahoru, schody staré zámecké, nové zámecké, schody, kterým doslova není konce, a kdyby to nebylo mé rodné město, tak bych z těch schodů měl přímo hrůzu a nikdy bych sem nejel. No jo, já na to zapomněl. Ještě schody, no pozdrav, pán Bůh. A tady jsem se, myslím, přerazil. No, oni to nesypou, oni to nesypou. No. Tohle byla bouračka, až to koupili Taliáni a opravili si to. No jo, tady to je. Taliáni nejsou zvyklí sněhu, nezametaj, no. Myší díra, bože.
No jo, ano, no. Přímo jako schody do pekel, tudy procházejí generace turistů, našinců i vašinců. No tak tady už je se mnou konec. Honem na grok ke králi Brabantskému. Nové zámecké schody. No, možná, že by se měla vypsat disciplína olympijského běhu do schodů v zimě. Se taky dá koukat na Prahu. A ještě, ano, no tady už Bondyho podpíraj, tady vede milosrdný Samaritán, vede Bondyho po starých zámeckých schodech a zaplať pánbu už směrem dolů. Tady v tom domečku po pravý straně, tam Majring umístil děj příšerné povídky o princi Darašekohovi. Povídka v skutku hrozná. Proto se tam Bondy raduje. Kdo nezná Majerinka alespoň z polovičky, tak neví, co lze očekávat v Praze. A tady vidíme, co lze očekávat. Ano, to nejsou Pompeje, to je to, co z Prahy zbude. Neuvážené bourání, ba přímo devastace, které byly prováděny za posledních 30 let, poškodily město daleko víc než pověstná asanace z konce minulého století. Zanikly celé čtvrti. Původní osady, které byly už integrovány do městského organismu a které žily svým vlastním vnitřním životem. Zanikly staré Holešovice, starý Břevnov, staré Podolí, starý Bráník a mohl bych jmenovat skoro do nekonečna. Byla to vesměs místa, která měla svou urbanistickou specifiku, svoji zvláštní architektonickou hodnotu. Byla to místa, která byla úzce spojena s historií města, alespoň s historií dělnického hnutí v Praze. Byla to místa, která měla mnoho poezie. Bylo těch míst mnoho a nezbývá z nich dnes skoro už vůbec nic,
a ta, co zbývají, jsou ve stavu bezprostředního ohrožení. Bohužel je nutno konstatovat, že pravděpodobně za 30 let nezbyde ze staré předměstské Prahy nic. Tady jsme zachytili poslední snímky toho, co bývalo starou Libní. Jsou to už jen zbytky. Zde staví metrostav, no. Zůstala tam v tom areálu ta synagoga, kterou tady vidíme, ne, že by byla výstavná, nebo že by byla takovým památkovým objektem, ale je tam skladiště nějakých schnilejch jablek, nebo co, tak si to nechávají ještě jako to skladiště stát. Byl tam i židovský hřbitov, ten už je zkasírovaný. A Libeň byla jedno z těch předměstí, které mělo svoji duši, mělo svoji minulost, mělo svého genia locí. No a takhle to končí. Čirou náhodou se nám ještě podařilo zachytit zbytek ulice Na Hrázi. Té ulice Na Hrázi, kde v čísle 24 na začátku 50. let bydleli spolu Hrabal, Boudník, Bondy a ještě další. Tehdy, kdy skutečně byla situace naší země doslova šibeniční a koncentráční, tak jsme zde četli Klímu. Poprvé jsme zde četli ještě tenkrát starý Dvořákův překlad Tao Te Ťingu. Četli jsme zde Jiřího Koláře a sami jsme si zde navzájem četli své první texty. Ty texty, které Hrabal potom již nikdy nevydal v původní podobě a jejichž původní podoba byla skutečně omračujícím způsobem krásná. To, co je dnes pod jménem těchto textů publikováno, je bohužel jen vývar z ponožek. Tak to bylo tady. Tady bydleli teda ti něžní barbáři. No, byla to hezká doba. Ano. Dneska nejstarší synagoga snad na celém světě. Krásná. Co se tady všechno stalo? A dneska z toho je jenom atrakce pro západní turisty. Místo, kde dějiny probíhaly vždy tragicky a kde dodnes, přestože tady máme secesní pařížskou třídu, tak ta tragika visí ve vzduchu a pozná ji každý, kdo tady chodí každý den jako já. Na rozdíl od Malé Strany, která má zcela veselého genia locí, tak tady je domovem tíže, zármutek, strach, stísněnost. No všechno to, co známe z poezie tolika pražských básníků. Nejlépe je tady, když není turistická sezóna, na jaře, v zimě, pozdě na podzim, to je tu člověk sám. Už jen málo čitelné nápisy, reliefy, které označovaly buď příslušnost k rodu nebo k určitému řemeslu. Těch náhrobků tady je několik set, ale pod nimi, protože se tady pohřbívalo ve vrstvách, leží několik desítek tisíc lidí. Jak známo, židovská osada v Praze patří mezi nejstarší v Evropě vůbec a Praha se zvláštním způsobem od raného středověku jevila evropským židům vždycky jako jejich hlavní duchovní centrum. Je to škoda, že to označují v bedekrech stejně jako pyramidy čtyřma hvězdičkama a nechávají tady běhat
lidi, kteří si to ani nezasloužejí. Protože když přijdete na ten hřbitov, tak marná sláva, zase nejstarší zachovaný židovský hřbitov, i když teda jenom od začátku 15. století, ono to dejchá, to je marná sláva. To jsou renesanční vesměs tedy náhrobky, jak každý ví. Co jsem se tam nachodil a co jsem se na to nakoukal z oken umělecko-průmyslový knihovny, kde jsem proseděl skutečně v mládí 3 roky denodenně. A odtamtať z těch oken to je vidět. Jsou to svým způsobem skutečně věčný místa. Nápisy na náhrobcích jsou nečitelný, ale všechny je okopíroval a přepsal do knih doktor Muneles, jeden z mála Židů, kteří přežili všechny koncentráky a který, když se vrátil po válce, tak předtím byl teda chasid, hluboce věřící Žid, a pak vystoupil z židovské obce, pracoval v židovském muzeu, neúčastnil se náboženského života židovské obce a věnoval celý zbytek života jenom opisování všech těch náhrobků, katalogizaci všech těch náhrobků. Doktor Muneles za války byl držen Němci v Praze, prý, jak říká legenda, že na něm chtěli, aby našel místo, kde byla vytěžena hlína, z níž byl udělán golem, a aby jim něco podobného udělal, protože doktor Muneles byl pověstný kabalista. A přitom v průběhu války mu posílali do plynu jednoho člena rodiny za druhým, manželku, jedno dítě, druhé dítě a tak dál, bratra a tak dál. Doktor Muneles mnohokrát prosil nadřízené orgány, aby ho poslali do plynu taky. Němci mu to vždy odmítli. Před válkou a snad ještě během války byl doktor Muneles velmi zbožným praktikujícím Izraelitou. Po válce se přestal účastnit jakéhokoliv náboženského života a seděl v klobouku za stolem v židovském muzeu. Byl to mystik, byl to kabalista. Pravděpodobně jeden z mála skutečných kabalistů v Evropě. Znal jsem ho, neznal jsem ho tolik, aby se mnou rozprávěl o kabale, ale znal jsem ho natolik, že přede mnou neskrýval, že ví víc, než co říká. Někdy je možno vidět golema na těchto místech, když je zvláštní astrologická situace. Havrani, kteří sídlí na židovském hřbitově, to je jediná podobná kolonie havranů uprostřed velkoměsta na celém světě. Podobně jako krkavci v Toweru v Londýně jsou jediní krkavci, kteří žijí uprostřed velkoměsta, tak tito havrani zde jsou jediní na světě, kteří žijí setrvale uprostřed velkoměsta. Hasiči je už několikrát přenesli i s hnízdama na Střelecký ostrov, protože oni tady na tom hřbitově moc hřvou a vedle jsou jesle a děti se budějí. A havrani si zase po větvičce přenesli ta hnízda sem a prostě odtud z toho židovského hřbitova se nehnou a nehnou. No, zvláštní úkazy tedy, dalo by se říct, morfogenetického pole, vzájemných souvislostí, které přitahují ty havrány právě na ten starý židovských hřbitov.
Ne, že bych tady meditoval. Koukám se na tu skrytou vnitřní krásu, která tu je. Ano, golem se objevuje a opět odchází, ale přijde zas. Není tomu konce, aby se tady v Praze neobjevoval. Tahle ta ulička, ta je skutečně jako od Majrinka. Pořád ještě to tady stojí. Aaron Wassertrum za těmito dveřmi měl krám. A prosím, zase zavřeno. Nějak se nám ta dveře k tajemství ke konci toho druhého tisíciletí uzavírají. Uzávoje. To byla ulička pražských nevěstinců za Rakousko-Uherska. Zde byl oficiální hanbinec krále Václava IV. Tady měl svoje děvky. A od těch dob zřejmě ta tradice tady nepřestala a v těchto uličkách byly i za Rakousko-Uherska normální nevěstince. Jeden vedle druhého, v každém domě jeden. No ale tady jsme v úplně jiném konci Prahy i na jiném konci mého života. Tohle byl dům pro mě velice významný. Říká se tady umyslivečkům, přestože se zde vystřídalo již několik dalších přednostů kliniky. A to zřejmě proto, poněvadž profesor Mysliveček vedl tuto kliniku od konce první republiky přes celou válku a přes leta 50. A v těch dobách skutečně tato klinika byla přímo záchranou stanicí pro velmi mnoho ohrožených lidí. A konec konců i já sám jsem tehdy využil bohatě těchto možností, ale vedle mne prakticky snad každý pražský intelektuál prošel těmito zdmi, počínaje alespoň Bedřichem Smetanou. Je tu krásný kostel svaté Kateřiny, pochopitelně opět skoro v rozvalinách. V jeho stínu jsem tady kdysi seděl, vysedával jsem si tady svůj invalidní důchod a přitom překládal Ericha Fromma. A po zahradě choděj tedy pochopitelně blázní. A Bondy tady zná každý metr. Pod věží svaté Kateřiny je dneska samozřejmě jako všude v Praze zbořeniště, bordel. Ale je to moc krásná gotická věž a i blázen se na ní rád podívá. K Bondymu se návštěvě nehrnou, což Bondy nevidí příliš rád. A konečně tedy má pokoj a je doma. No, je ve svém pověstném hábitu. Sedá ke své těžké a zodpovědné práci. Se v obětí vázanosti toxikomanické mohlo by to být k zlosti, ale je to komické. Tedy to, co zde vidíme, to je bytový prostor, obývaný klasikem, s víci 24 metrů čtverečních a šmitec. Vedle je už akorát jenom hajzl. Mohlo by to být k zlosti, ale je to komické. Žeru prášek, stejně
lend me health esteem. Farmaka, farmaka, duševní farmaka, lože básníka. Jo, jo, a tady je Mirka s Kochem, svatební fotografie. Za pár měsíců na to byli pod Brnem. Tajností knihovny a ten výhled z okna. To je to jediné, co tam Bondyho drží. Původně to totiž skutečně je renesanční palác, tenhle ten dům. A tady v tom křídle, co bydlíme my, byl psinec. Jenom ta fronta byla tedy obývána lidmi a to, kde bydlíme my, bylo obýváno čokly. To je pro tvůrčí práci jako stvořený. Zase výhoda, že kam člověk šáhne, tak tam na něco došáhne. Se v obětí vázaný, toxikomanické. Mohlo by to být k zlosti, ale je to komické. Piju pivo, žeru prášky, stejně sotva usnout smím. Ráno prodám prázdný flašky, Julie mi health esteem. Do postele beru ty nejučenější knihy. Čím větší foliant, tím lépe. Člověka přímo jí má radost, když se dočítá opět nová poučení o operativní mágii. Tak snad teď už jsem na to konečně přišel. No ale nejlepší si přeci jenom nechávám na konec. Když není sado maso, tak aspoň jednou nohou. Jo, jo. Jo, jo, to se ti to zmí. Jo, to dal, když nás vybranej, co se mnou.
se jako skos, vesmíru s tým vypíním upotal, učinu hlavu. Wow.